rozhovor, geografie, kartografie, tady má x letou tradici, patří k těm oborům v bakalářském studiu, vlastně k nejstarším a tvoří vlastně takový široký základ pro vstup do geografických věd. To je jeden z nepočetných oborů, který vlastně propojuje studium přírodní složky a společnosti. To je jeho obrovská, jaksi obrovské plus. Jinak tam jsou samozřejmě klasické přednášky, cvičení, semináře a to, co často geografa dělá geografem, to je ta práce v terénu, to znamená různé exkurze, terénní šetření, praxe v terénu a tak dále. Proč si vybrat geografii právě tady na Albertově? Myslím si, že to je pracoviště, které skutečně v rámci českých a prakticky středoevropských poměrů špičkové. Je to dokládáno i umístěním v různých žebříčcích. Chcete si vybrat, chcete být primátorem hlavního města Prahy, chcete dělat velvyslance ve Spojených státech amerických, chcete být ředitel Národního parku Šumava, chcete objevovat prameny Amazonky. Takže to jsou jen konkrétní případy, kde se geografové naši absolventi mimochodem také uplatnili.